Ahoj, vy suchozemští psi, já jsem Mit a vítám vás u nového videa. Dneska budeme ničit, zabíjet a rabovat. Ve Fortniteu. Kokain, kostume! Tři piráti z mého lokru se vsadili o to, kdo z nich dokáže získat za jednu hru nejvíce zlaťáků. Ten nejlepší bukanýr pak získává zlato obou jeho soupeřů. Výzva má ale jednu podmínku. Každý pirát musí na začátku hry přistát na nějaké lodi, aby si neudělal jako suchozemská krysa ostudu a nepřišel o svou těžce získanou reputaci na moři. Důvod, proč mi tahle challenge napadla, je nový boží emote Shantiforo Squad, který mi teď pořád jako správnému mořskému vlkovi hraje v hlavě. Pokud se vám tahle námořnická písnička taky líbí, dejte like, dejte odběr a můj support creator kód je TOPMITRANDY. Děkuji všem námořníkům, kteří si emote zrekvírují právě s mým kódem. Johoho! Hoši, dneska jsem pirát. Pirát, černé srdce pirát. Mým cílem je získat co nejvíc zlaťáků. Teďka jich mám 5132. Tady chobotnice hlídá všechno moje zlato, dívejte kolik ho mám. Plnou truhličku. Sakra, sice něco padá ven, ale to nevadí. Jsem tak dobrý pirát, že to získám všechno zpátky. No a aby jsme byli opravdoví piráti, tak musíme samozřejmě do hry přijít z lodi. Tak. Tuhle kocávku zabírám, teďka je moje, jsi s tím máš nějaký problém? Cože? Tak si to vyřídím, až najdu nějakou zbraň. zdá se, že tady nejsem sám, trošičku po pirátsku ho vyděsíme. Ten nebyl připravený na pirátský útok, rozhodně ne. Vidíte, ani jsem s ním nemusel bojovat, už tu loď opustil. Vezmeme si přes něho bountynu, za které dostaneme 200 zlaťáků. Moje první zlato, 8 zlata. Nádhera. Oho, další. Kámo, já se ho lek, on na mě se skočil jako nějaký pirátský ninja. Parley. Půjde mi pokoj, jde mě. Není to banán. Nedokážu určit, jestli to byl hráč nebo bot. Ale našel jsem zlatý hajzlík. Ten si potom vezmu sebou na loď, rozhodně ho nebudu rozbíjet. Ten si dám do své pirátské lodi, bude nádhera. Nechtěl bych teda být v kajutě pode mnou, kam bude padat všechno z toho záchodu, ale... se dá dělat. A právě jsme zabili bota, který se jmenoval I am pizza. Jsem pizza. Za 200 zlaťáků. Já to beru. Akorát to vypadá, že mám nějak moc botů ve hře. Možná budu muset změnit mod. No, vypadá to tak, lidi, vypadá to tak. Všichni normální hráči hrajou teďka Siphon. Tohle už byl čtvrtý bot ve hře. Dávám tady rychlou montáž kýlení botů. A ostatní postavy už budou hrát Siphon mod. Ale to není bot, to je první člověk, první hráč. A další hráč. What the fuck, co se to děje? Co se to děje? Ten hráč byl nějaký prokletý létající trak. Ale černá perla všech traků. První hráč zabit. No možná druhý, možná ta předtím byla taky hráč. Zlaťáky se nám krásně kupí, máme jich čím dál tím víc. Je to hráč. Je to střelec. Nakonec budeme hrát proti normálním hráčům. What the fuck? Ale dostal snipe, GG, a si chce dát kamion. Já ji nechám, já si ho dá, protože já na ní můžu získat ještě tady bountynu, což je plus 200 zlaťáků pro nás, že jo, samozřejmě, double headshot by the way. Moje stavba. Ej, na piráta hezkým mečem se mi dostal a teďka i musíme zahrát krásnou písničku. Dávám sem takový žebříček toho, kdokoliv pozbíral zlaťáků. Já vím, tahle lodička není tak cool a krásná jako ta, na které přijel kapitán, ale víte co, Jack Sparrow v prvním díle taky přijel na pěkný kocápce, na pěkný ludře, která se mu v přístavu doslova hnedka potopila a viděli jste, jak daleko to dotáhl, takže... nesmíte mě podceňovat podle mojí mini lodičky, na které jsem přijel. Protože zdání klame. Ale zdá se, že v Siphon modu nejsou NPCčka, takže ani bountyny. Takže nám nezbývá než jít zpátky do Sol. Kterou lodičku si vyberu na tuhle hru? Tahle vypadá nejvíc zachovala, sice je na šutru, ale to snadno schodíme. Zabírám si tuhle kocápku. S čestkou. Rovnou si vytěžím. Z tohohle bermudského trojuhelníku bychom se už stejně určitě nedostali. Stejně jako ty ostatní lodě. Poklad!
Co tam bude dobrýho? Něco určitě speciálního. A minička. Minička jsou speciální. Z miniček mám rád vždycky. Ať už jsem pirát, nebo rybák, nebo keřík. Z miniček mám radost prostě vždy. O, naše první zlato. A tady určitě někomu něco vypadlo. Ano, 8 zlaťáků. Křesle nic nebylo. A něco určitě budeme mít pod polštářem. O, větší kupička zlaťáků 20. Jsme získali asi 100 zlaťáků. Tamhle ty určitě budou mít zlato. Ten vypadal, že je z bohaté rodiny. Všechno zabírám. Koupím si za to novou loď. Jak jste viděli, je to hodně potřeba udělat upgrade mojí lodičky. Karma! Sakra nedostatečná. Musíme jít do zóny, ten týpek je nám v zádech. Schovává se. Tak, jdeme se podívat, kolik mě u sebe zlata. 8 zlaťáků, nic moc, nic moc. Dá se mi to, nebo to je hráč? Tam je hráč? Sakra, já ho minul ještě. Ale bude mít po nás nalovený rybky. Oh, má i sniper, kámo, počkej, já mám zaseklý sluchátko. Teďka ne, protože tam je týpek. Bude tryhard určitě, musíme ho zabít rychle. Čekal to, je to dobrý hráč. Tak vypadá to, že matchmaking je zase v pořádku. Není na to se zahrát jednu hru proti botům a druhou hru proti totálnímu tryhardovi, úplně to dává smysl. A jdeme dál. A náš nejzákeřnější pirát ze všech, Fistik, má 5948 zlaťáků. A je to můj horký favorit. Jenom mu teda musíme najít nějakou pořádnou, majestátnou loď, která mu dodá styl, že jo, takovému mega borcovi. Nejlepší loď, která tady ve hře je, dostane. Sakra! No tak se zdá, že nejlepší loď měl prostě kapitán, který měl i nejlepší matchmaking. Prostě je bohatý a všechno mu vychází, ale to nevadí. Protože my jsme začínající piráti a díky tomu máme obrovskou motivaci se stát tak dobrým pirátem, jako je kapitán Černé srdce. My to zvládneme a překonáme ho. Zdravím tě, můj rybí bratře. Úkol na rozbití barelů za zlato. To je taky práce pro piráty, že jo? Rozbíjet věci. Oh, yes, jeden zásobník stačil. Skvělý. A tamhle je barel, paráda. Ne, kdo by ho vyžral? Kdo to byl? Tady ztrácím čas a potřebuju do zóny. Já potřebuju získávat bountiny. Vůbec nevím, co se děje. Tady někdo je, snad dám na bountinu. A tady je týpek. U něj už je týpek. A je tady další týpek. Někdo tady háže granáty, co se to děje, kam jsem se to dostal? Do pekla, do samotného pekla. Tak jo, je rozbitej. Obávám se, lidičky, že kapitán Černé srdce tohle vyhraje, protože všichni ostatní hrajou proti tryhardům. On hrál proti botům a všichni ostatní hrajou proti tryhardům. Soula jsou strašně nevyvážená v tomhle. A few minutes later. On je jen do zóny, Fištyku! Přes lekníny! Tyjo, zlaté AR-ko od Iogardu jsem ještě nehrál, to zkusím. A sniperku vezmu. Rád bych zabil toho týpka, který vychází ze zóny, jeste on. Sice už na nikoho nemáme bountinu, ale nenaděláš nic. To dělá. Už vidím posledního. OK, poslední mrtvé. Už nám chybí jenom ta střelkyně. Která bude umět za 3, 2, 1. Teď! Jsem jenom dělal do zóny, kámo. A kámo, škoda, tohle měl být hit, to by byl super kill. A vítězí na piráta rybák, který bohužel nevydělal žádné zlato, protože neměl čas. Neměl čas si vzít ani jednu bountinu. Ale můžete si poslechnout tuhle boží písničku. A to se vyplatí. A všechno zlato vyhrává nejbohatší pirát, kapitán Černé srdce. Na druhém místě se umístila pirátka a náš favorit rybák bohužel skončil jako poslední. Co se dá dělat? Děkuji vám za sledování, lidičky, a budu se na vás těšit u příštího videa. Mějte se. Ahoj.